Prechtová. Zároveň se na prvním místě umístila Tereska Stehlíková. Další první místo získává Lukáš Outěřický. Na prvním místě je i Leontýnka Prosencová. Máme tady zlatou medaili také pro Vanesu Musilovou. Na prvním místě je i Tereska Baková. Zlatou medaili si rovněž odnese Julínka Vilkusová. A na stupních vítězů na prvním místě je i Izabelka Kršová. Rovněž zlatou medaili máme i pro Elišku Stolaříkovou. A pokračujeme prvním místem pro Laurinku Seidlovou. Další první místo Veronika Procházková. A je další první místo získal Honzík Outěžický. Tak toto jsou vítězové kategorie Mini 1. A vítězové kategorie Mini 2. První místo Zuzanka Kolínská. A zároveň s ní, protože to byla remíza, tak je na prvním místě Nikolka Hrdá. Tak ceny pro kategorii Mini nám věnovala firma Toy Simple, jednoduše hračka. Tak vidíte, že nejmenší tanečníci získávají krásné hodnotné ceny. Takže ještě jednou tanečnice a tanečníci, děkujeme vám, že jste se zúčastnili soutěže. Všichni jste vyhráli první místo, protože se nedalo rozhodnout, kdo z vás byl úplně nejlepší. Tak ještě uděláme společnou fotografii. Všem vítězům velký potlesk. So photo with the judges. So these are the youngest dancers that we have here. Vítězové nejmladší kategorie. A ještě jednou dárky věnovala firma Toy Simple, jednoduše hračka. And we would like to thank the sponsor, Toy Simple, because the awards, the prizes are from them. Let's try it. Děkujeme moc, ještě jednou děkujeme za aplaus, to patří kategorii Mini 1 a Mini 2 našim nejmenším tanečníkům. So thank you once more for the applause. These are our youngest dancers.